Kočko, vstávej, pojď, prober se. Nech mě ještě spát. Takhle ten festiák nestihneme, nejsi žádný medvěd. Brum. Já ti tak zabručím. No a i vy se proberte ze zimního spánku, přátelé. A dorazte 2. února na zimní Vlčkovice fest. Je, festiák. Ano, festiák. A v zimě uslyšíte kapely Neřve mi do ucha, Vyčurata spát a Vasilův rubáš 2. února v Malostranské besedě. Více na statek Vlčkovice.cz a Facebooku. Brum, brum. Brum.